Blues Road, Strážnice, festival bluesový, hlavní pořadatel akce je město Strážnice. Já jsem takový duchovní patron. Walter Bartoš. Takže co čeká po dnešním? Tak dneska úplně vynikající, úžasný začátek. Zítra pokračujeme dál, chorvatská kapela Midnight Blues, bomba, americká kapela The Caravan Blues, to bude úplně vrchol, tak náš webend a nakonec Flamengo s Dumou Kulhánkem, takže se těšte a zítra určitě přijde, bude to bomba, přijďte. Začínáte v kolik hodin? Začíná to zítra už v pět. Začíná to v pět a bude to končit, až budeme chtít. No tak asi o půlnoci, ne? Asi jo. Asi o půlnoci, takže děkuju a těším se. Jo, taky. Díky. Já všechny zvu na zítře. Ahoj. Ahoj.